La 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 la. La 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 la. Prozrať mi, můj pane vážený, kam pak vedou dveře zamčený, kudy kráčí tajně ten, kdo je láskou popleten. Prozrať mi, můj pane ctihodný, proč je tvůj hrad k lásce nevhodný? A kam skrývá vyznání, kdo se lásce nebrání? Asi do věží. Asi do věží. Prozrať mi, můj pane šlechetný, kudy vedou dveře záletný, kde se schází potají ti, co láskou roztají. Já ti za to potom prozradím, jak se struny v ženě naladí. Za to chtěl bych pouze znát, kam se skrývá, kdo má rád. Asi do věží, asi do věží. Já to věděl, že se něco stane. Já to věděl. Pane Jaroslave, je to vnuk nebo vnučka? A jak se jmenuje? A už umí něco s mečem? Do plínek. S mečem do plínek. Bez meče do plínek. Prosím, regule první. Na vědomost se dává, že kdo z trhovců bude šiditi a špatné míry svého zboží prodávti, bude v kádi s vodou máchán tak dlouho, dokud ho hamišnost nepřejde. Tak, Lupe, co jsi to tady prováděl? Co to máš za zboží? Milost, pane, milost! Dvě děti, dvě kozy, dva psy, dva kocoury, dva křečky, čtyři baboušky, jednu manželku. Milost, pane, milost. Proč, Lumpe? Milost. Budou se tu vítat vzácní hosté a hned v 11 hodin budeme pokračovat na našem programu. Yeah.
nebavte se. Chlivá tvorkraví! Chlivá tvorkraví! Ne, držíme liny, ne. Drahá něco na sebe, čepičku slušivou, co mě na to? Chlivá tvorkraví! Zabijte se vlásy. Prosím, naše rytířská škola. Už běžím, věřím, že to je něco důležitého, že mě vaši byzici vytrhli z práce, neb doufám, že to není žádný žert. Žádný žert, přijede král! Kuchyři nestačí, král je věru, člověk znalý muzických umění. No tak nějaké tanečníky, hudebnice, kejklíře, no jsem s nimi, no. Musíme si vystačit s umělci tady z Nového Hradu. Josef Jan Karel Pařízek z Pařízku. A do třetice Vojta z Mojmího. Se Šermem, zvedněte ruce, agentura Modua a spol. Tak, a pak ještě chci poděkovat Honzovi a Josefovi tady za mnou, kteří nám pomáhali připravit se na Šerm, protože to, co jsme si tady tak trochu předváděli, tak to ne, že jsme si to naučili dneska, ale učili jsme se šermovat. Takže díky moc, prosím vás, zatleskejte jim, protože oni to s námi platí. A já si myslím, že to nebylo horší naposled, že možná budeme pokračovat a třeba za rok se tu zajdeme znova a potom už vás do té bitky pustíme doopravdy, jasný? Takže než začne kapela, poslední na závěr, kapela Krleš se svým vystoupením, tak já vám za Kulturní informační centrum všem děkuji, všem těm, co tady stojíte vedle mě, i všem za celý den, co jste přišli, za průvod, do který jsme se zapojili, protože ten byl perfektní, tolik jiných průvodů už dlouho nebylo, já doufám, že nebude, takže díky, bude. Takže díky všem, mějte se hezky, vydržte ještě chvilku a na závěr potom vám zahraje ještě kapela Krleš. Takže čau a zatím čau. Jo, čau.
Co dřív, moment. Ne, tohle taky ne. To není moje, já to musím vrátit. Můj pane, teď nevím, komu to mám říkat. Můj pane, nemáme vítěze, ušetřil jste 25 tisíc ve zlatě. Milí měšťané, teď jak si došlo k situaci, která nebyla předpokládatelná, zkrátka tady se urazili, tyhle se taky urazili, bojovat se nebude.
dáme si pauzu, dáme si medovinu, dáme si pivo, víno, dáme si něco k pití, dáme si občerstvení a milí měštěné, neodcházejte daleko, protože hned poté, co si dáme občerstvení, budeme připravovat, budeme předvádět opět program, který jsme původně připravovali pro krále, ale máme tady královskýho osla, ne, posla, pardon mi pane, to je, jak jsem umluvil. Pane Erolde. Ne, už to nikdy neřeknu. Takže teď si dejte pauzu, pustíme si nějakou muziku a potom se tady bude zpívat, pak se bude tančit.